Když jsem začal učňák, jako učiliště, mechanik měřící a regulační techniky. A potom jsem si udělal nástavbu střední, vlastně elektrotechnickou střední školu se zaměřením na asynchronní motory, takže elektrika, matika, spousta věcí. No a pak jsem se musel nějak živit, tak jsem dělal normálně silnoproudovou elektriku. No, ta silnoproudová elektrika je celkem zajímavá, ale ta komerční úplně ne, protože spojovat dráty podle barev je takový poněkud jako vyčerpávající. No a když jsem zapojoval si 7856. zásuvku na rohlíku na Kavčích horách, tak jsem se cítil katastrofálně nedostudovaný. Prostě tak. Pak to nějak vzalo takový jako švůk vlastně, jsem se přihlásil pln entuziasmu, že budu dělat keramiku. A hned z ostra, jakože hned udělám dílnu a tak, abych to pěkně rozjel hnedka. A nevěděl jsem o tom, ale vůbec nic, byl jsem úplně čistý. A shodou okolností jsem tam potkal právě kamaráda. Ten řekl, ne, hovno, budeš chodit modelovat k Beránkovi. Je to tady za rohem, tak jsem šel modelovat panu profesorovi. Musel jsem se doučit strašně moc nových věcí. No a pak jsem se dostal na úprumku a pak jsem až doběh. Úplně první věc, kterou jsem udělal, tak to si pamatuju, to bylo v Nuslích, protože jsem dělal stavbyvedoucího svýho času a měnil se tam stoupačky v jednom činžáku. A dole ve sklepě jsem právě vzal tady ty zbytkové trubky, nařezal jsem je tam a instalatérský kluci mi to tam spíchli. Pak jsem měl kamarády v Brodě na sklářství, tam mi vyfoukli takovou uranovou velikánskou nudli a jsem udělal vlastně první nějakou takovou plastiku sochu, která se jmenovala Dlouhá nudle. Splňovala naprosto všechny atributy první sochy, to znamená, že měla krátké ruce, dlouhé nohy, byla celkově trošku jako neforemná, ale mám ji moc rád. Jsem se nějak do těch tubek jako zakoukal a hledal jsem cesty, což vlastně dělám až doteď. Jsem věděl, co s tím mám dělat okamžitě. Věděl jsem, jak to mám modelovat, prostě co s tím mám dělat, co se s tím dá dělat, jak se s tím dá dělat zkratky. Já ty kolena, já do nich nechci mlátit kladivem, tvarovat je za tepla nebo něco takového. Pracuji jenom s řezem, s úhlem, s nasazením, jako s rádiusama, mají jiný rádiusy, změny, přechody. Vztah mě a materiál je jako hodně podobný, takový jako hodně italský manželství. Je to fakt, má navrch. Fakt si dělá, co chce. Jakmile já po něm něco chci a on to prostě nechce a nepustí a vy víte, že to jde. Jo? No a to je samozřejmě ta nejtěžší možná cesta, která je vůbec. Protože to potom vypadá, že se to spíchnete za 14 dní v garáži, což je dobře samozřejmě, za víkend. Ale přijít na to je někdy jako fakt hrozně těžký. Třeba ten anulice na hostivaři tak je úplně první. To vzniklo tím, že někde se vádaly 4 kolena, já jsem je koupil a dal jsem je do sebe. A mě bavil ten jednoduchý tvar, což mě baví pořád, jednoduchý tvar. A tam je hlavně důležitý na tom ten úhel, jakým je nakloněný. A já se snažím ty sochy dělat tak, aby si jako nesli tvar sebou. Aby ho měli uvnitř, aby nebylo jako invazivní. To černé železo, tam rád přiznávám sváry, ale u toho nerezu, tam ty sváry, tam to musí být úplně napřesno a to už začíná být zajímavý. Tady je třeba na tomto síru, to je ten na golfu, tak na něm přesně vidět. To je úplně první model, to je prostě první věc. Proto je to takhle rozkouskovaný na takhle malé věci. Já jsem vlastně přicházel na to, jak to postavit, aby to stálo, aby to fungovalo, šlo to dohromady.
aby to do sebe prostě pasovalo. Když máte tohle, tak už to můžete udělat jako matematicky, protože víte ty úhly. No a pak se dostanete sem, což je tato varianta z toho nerezu. A tam už jsou samozřejmě těch spojů je tam podstatně méně. Byť je stejný tvar z toho nerezu, tak mě to baví, protože je v tom hrozně života, jak to odráží svět, prostě, tak to kopíruje terén, ty věci jsou živý, prostě mraky jsou na tom, lidi na tom, všechno se v tom odráží takový vzduší. Jak jsem jako pošahaný blázen a mám to fakt rád dobře udělaný, tak třeba tady nejsou sváry v těch spojích. Jo? Třeba tady vlastně jako není vidět svár. Jenom třeba dosáhnout tady toho, aby ty věci byly přesné a šly na sebe a nemusely být svařený zvenku, to mi trvalo třeba 8 let. No a teď uvnitř jsou samozřejmě úplně čistý fraktály. Odraz na odraze, odraz v odraze, odraz v odraze a tak. Když jsem udělal tuto věc takhle do tady toho stádia, tak mě moje žena poslala pro granule do Zverimexu, pro Marušku, pro psa našeho. No a tam tato věc visela na poličce prostě, za 65 korun. Ale úplně to samá. Ale úplně to samý. Bylo to úplně nejmlich to samý. Je to hračka pro psa. Prostě. A z toho mi právě vyšlo, že Sirius je psí hvězda.